Forma pro mě znamená nové pracovní zkušenosti a nová přátelství. Pro mě Forma znamená motivaci se v životě pořád zlepšovat. Forma Clinic mi dává přátelský a rodinný kolektiv. A vidím odcházet šťastná, spokojené klienty. Díky Forma Clinic si plním svoje sny. Forma Clinic mi dalo především příležitost stát se jim členem a také to, že se mohu do práce každý den těšit a mohu jí mít ráda. Klinika Forma mi pomohla naštartovat kariéru sálovej sestry. Do dalších rokov želám klinike Forma, aby byla spokojná, aby rástla a napredovala a aby z nich klienti odcházeli stále s úsměvem na tváři.